Takže čus lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska je to video, samozřejmě opět z Minecraftu. Ještě předtím, než půjdeme na video, tak bych rád vás poprosil, abyste mi dali like a odběr. Snažíme se dosáhnout víc odběratelů než jedna. A užijte si video. Takže čus lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska je to video z Eggwarsek na SGčkách. Než začnem, tak si teď vyzvednu odměnu. Tak, tu mám streak. A půjdeme si Eggwars. Musíme ale čekat. Protože minule to moc lidí nehrálo. Beru kit. Hej, mně se to extrémně laguje. Bylo. A jinak asi to budu říkat v každém videu. Budu doufat, že mi budete, že dáte nějaký ty subíky, prostě, abych prostě měl víc odběratelů. Když teďka tady těmi teammatey zůstanou se mnou, tak bych to pravděpodobně vyhrál. Marcelka 1. Prosím, ať ti moji teammatey mají obsidian. Nice. Tak má obsidian nebo typka. Ještě co má ten Mustafis. Doufám, že to nějak neřve v tom videu, jako ta hra. Škoda. Tak co má typek? A má taky blok. Tady na tu mapu stačí jenom 30 bloků, tak to je dost dobrý. To zelení. Kdybych mohli dát, bychom mohli dát. Hej, mně se to lidi extrémně laguje. Ne, to se nedá hrát lidi, to se extrémně laguje. A já vím, čím to bude. Tak, no nic. Zapomněl jsem se vypnout tohle. Už by se to nemělo lagovat. Já bych to teďka asi rád stopnul a natočil úplně nový, ale to prostě nebudu ztrácet čas. Proč bych ztrácel čas? Teď to vám snad nevadí. Jdu po žlutých, teda po zelených. Tak kam se staví až? Nagoři. Pojď sem. No, škoda. Hej, tak proti prutu se nedá hrát. To jako musíte uznat lidi. Prostě proti prutu se nedá hrát. Ti mi teammatey ani neupgradeli generátor, už si koupil pruty.
To minulý video mělo 20 minut. Protože nic jsem tam moc nestříhal. Tady jsem udělali úvod. Snad tady to bude mít víc zhlédnutí a tohle všeho. Jdu na zelený, pokojně. Má prut. Vážně. Tak zelení jsou dead. Jdu na středem to. Hej, tak to budou jako docela problémy s těma oranžovýma. Už je po nás. Tak konec. Já nemám vůbec nic. Kopím si prut rychle. Bych ji když tak zhodil. No, ale tak to jsme možná vyhráli. Jakože já teď budu úplně zbytečný pro moje teammate, ale to vůbec nevadí. Ještě pár. Jo, zase doufám lidi, že v tom videu půjdu slyšet. Jestli ne, tak mi do komentářů napište. A já to zkusím v dalším videu zlepšit. Blue. Ale tam byl sám. Hej, ahoj. Tak jsem dead. Hej, mě ten prostě prut tak nebaví. Prostě to stačí jenom, aby ti jednou hitli prutem a už je konec. A můj teammate si koupil full iron, i když nemá nic. Ale počkej, on je dobrý. Ty kokos. Dobře, on. Actually. No já si vezmu zase tady tohle špíňácký. Tak a jdu. On se varpnul. No to je červeňák. Tak to je easy. Easy. Se vůbec do něho neměl pouštět. Dobrý. To je oranžový.
No. Nice. Můj teammate docela jde bomby. Takový menší promo jsem si to udělal na svůj kanál. Tak, nějak si to poskládáme. To je vážně tlačítko. No, tak. Jo lidi, rozhodl jsem se, že videa budou vycházet 2krát týdně. Protože na to úplně nemám nejvíc času. A tak. Doufám, že se nějak neznobíte, nebo tak, prostě budou vycházet videa 2krát týdně. Já to spíš moc nestříhám, já to spíš natáčím delší dobu. Proč se pár postavit toť? Má gravity. Kdo je? Tady bez tak někdo shiftuje. Úplně vidím. Ne? Vážně on se warpnul. Ne! Vážně to je nejvíc fail věc na světě. Dobrý, máme tady. Já mám nápad. Si koupím perlu. Bloky. Pickaxe. Víc bloků. A jdu na toho typka. To oranžovýho. Jdu. On se mě možná ani nevšimne. Všiml si mě. Ale ten to má dia. Tak dám. To ne, ono u nás. Umři. Tak. Ne. Tam něco zničil, ne? Ne, dobré, ona si viděl, že máme obsidian, tak se na to vykašlal a je. Jdeme orange. To je cooked. Jsme cooked.
Má gravity, ne? OK. On se varpnul. Vážně, a kde je můj typ? Ne, on umřel ten Mustafiz, ne, to, nebo ne, on to líbil. Tak to jsem koukl. To nedám. To nedám. Podle mě ani nestihnu nakoupit věci. Pohnal jsem. Jo. Dám ještě jednu hru a... Ne, teďka začali. Tak jdeme pár duelů a... bude. Třeba Fireballs bych zkusil. Vehikovec. Jdem. Bum. Bum. To je nejlepší taktika, lidi. Tady tohle fakt dělejte. Tipek je dobře zprostej. Umřel. Krása. Ne! Neštěstí, že mě odpálil tím fireballem. Blbe. Ještě mě borec uráží. To vyhrál úplně na easy. Špatné akce. Nám zdrhá. Tak mám po posteli. Neubědáno, nic neumí. Co?
zničil. Doslova typek nám utíkal, nic neumí. Tak to je krásná bomby, tady ta oblíbená mapa. No, nevím. Super nube. Myslím, že já se neviditelný. Tak pojď, boťoure. Berem další bloky a jdu pěkně za ním. Furt jenom utíká. Co? Jak tam utek? Co? Hej, ale tak ať nezdrhá, mě to nebaví. To na E. Lidi jako, já nevím, on je strašný jako hňoub, nic neumí. Víš co, ty boťouro? Prohrál jsem. Hej, to je fakt boťour blbej. To nebaví. Tady po tým fightu už fakt nejdu od lidi, protože to fakt nebaví. Mě nebaví hrát proti takovým blbečkům, kteří absolutně nic neumí. No tak pojď, ne? Vole, pojď ty močko. Pečku. Sám typek nemá ani fajtit. Nemá nic vůbec.
vůbec jeden. Říkáš ty. Mají drží hubu. Šuráku. Lidi, sorry, jsem prostě, ale mě tady to fakt nebaví, jako. On prostě neumí nic, on jenom zdrhá. Když si navzájem zničíme postavu, tak on jenom zdrhá. On prostě vůbec nic neumí. Dělal jsem. Jak to ale lidi doletěl? Mě to nebaví hrát. Dobře. No. To je boďur. Když prostě on se nestaví, tak já vyhraju vždycky. No, každopádně už bych to lidi ukončil, já doufám, že se vám video líbilo. Pojďte to like. Odběr, sorry za to, že jsem byl tak hnusnej. Ve sobotu vyjde video. Teda, zítra. Tak čau!